Dostihy chrtů neboli coursing jsou velkou tradici v Lednicko-valtickém areálu, známé také jako Grand Prix Lednice. Pořadatelé se za uplynulých téměř 50 let mohou pyšnit načatou 400 závodů. Klub chovatelů dostihových chrtů Lednice je tak pořadatelskou stálicí České republiky a propagátorem tradičních chrtích závodů. Dostihové závody v Lednici začínaly někdy v roce 1974. Vznikl klub, jedna organizace Československého svazu chovatelů v Lednici, která byla úzce specializovaná právě na tento druh činnosti. Chovatelé drobného zvířectva byli druhá organizace jednička a my jsme byli dvojka. Po revoluci se naše organizace z Českého svazu chovatelů vlastně odloučila a vytvořila novou organizaci, která už nebyla závislá na Českém svazu chovatelů, ale vznikla organizace kynologická, čistě kynologická, takže my jsme se stali součástí té kynologické organizace republikové. A jak se organizace jmenuje? Nyní se jmenujeme Klub chovatelů dostihových chrtů Lednice z Veskarce KHDHL. Kolik máte členů? Kolem 20, 22. Jedním z původních zakládajících členů organizace je pan Zdeněk Barák, který v současné době působí na postu předsedy klubu a také celý průběh závodu moderuje. Jak vzpomíná na začátky dostihové dráhy v Lednici? Vznik dostihové dráhy v Lednici datujeme do roku 1974, kdy se založila organizace Českého svazu chovatelů drobného zvířectva v Břeclavi a potom rok na to jsme pořádali zde v Lednici na trávě ještě neklopené dráze první dostihy a v zápětí na to se dráha začala upravovat, buldozery vyhrnuli dráhu tak a upravili tak, že získala v zatáčkách klopení 8 stupňů. Ten tvar, který získala v tom roce 1976, má do dnešního dne do posud. Jedná se o tvar dvojitého U a s poloměrem zatáček 45 metrů. Celková délka dráhy je pro velká plemena 480 metrů a pro malá 360. Kolikáté závody letos pořádáte? Letos toto jsou naše páté závody, budeme pořádat ještě 2 závody. Každoročně děláme 7 závodů, z toho 2 mezinárodní, z nichž ten druhý je dnes. Kolik plemen se účastní? Účastní se našich dnešních závodů. Celkově pořádáme závody pro 13 plemen skupiny 10, 5 plemen skupiny 5 a vlastně se tady dneska objevili i dlouhosrstí vypětí, to je zatím ještě neuznané plemeno, ale v České republice s úspěchem pobíhají. Máte vyzkoušené, které plemeno je nejrychlejší? Vyzkoušeno to máme, to víme docela dobře, to víme docela přesně, jsou to greyhoundi. Je to největší a královské plemeno chrtů, dává to ten velikostní ráz tohoto plemene a dociluje zde času na 480 metrů pod 30 vteřin. To znamená, jakou rychlostí zhruba tak běží? Běží 60, lehce se to dá odvodit z těch 30 vteřin a téměř 500 metrů dráhy, takže přesahují 60-kilometrovou rychlost, ti nejrychlejší. Jaké další plemena chrtů jsme dnes mohli vidět? Tak k nejpočetnějším dnes zde patří italští chrtíci, to je nejmenší plemeno chrtů. Potom další plemeno menšího rázu, které běhá 360 metrů výpětí. Těch bylo 6 tady u nás na dráze a potom jsme viděli basenži, pak jsme viděli sicilského chrta, saluku, azavaka, greyhounda, takže tady tyto plemena dneska zde byly. I když to není veškerý počet chrtů, kteří se zde objevují, těch je daleko víc. Jsou to faraonští chrti, barzoji, těch chrtů je celá řada. Může se Česká republika pyšnit nějakým velkým šampionem? Česká republika se může pyšnit šampionem. Zrovna dneska jsme zde měli zástupce plemene italský chrtí, to jsou favorité vlastně i pro mistrovství Evropy, který bude za 10 dní ode dneška v německém Münsteru. Myslím, že v tom plemeni Česká republika je významná, má dobré zástupce a Když to zhrnu, tak Česká republika již řadu let patří k nejpočetnějším účastníkům konaných mistrovství. My míváme 60 až 70 psů, obsazujeme na mistrovství a to nás řadí zhruba na druhé, třetí, někdy čtvrté místo v počtu účastníků na mistrovstvích. Co byste popřál na závěr všem účastníkům, majitelům i chovatelům chrtů? Dobrou mysl, dobrý přístup všech orgánů, které mohou naše dění ovlivnit. No a hodně štěstí. Mezi návštěvníky jsme objevili také závodního čekatele a jednoho ze zástupců elegantních afgánských chrtů, juniora Eliose. Sice zatím nezávodil, ale parádně se předvedl jako mluvčí všech chrtů. Eliose, jak se ti tady líbilo?